Za co? Tak já se vám říkám, jak to právo vykládá, protože pokud je člověk nepříčetnej, tak nemůže být potrestaný. Je to tak. Když je člověk nepříčetnej, nemůžou ho potrestat. No, taky tě ještě nikdo nepotrestal, že jo? Tak jako... Nemůžou, já jsem nic nevěděl. Rozumíte to? Když je někdo nepříčetnej, nemůžou ho potrestat. Jirka po panaci. Když si myslím teda... Ale jako tak to vykládáš svůj názor, tak... Ne, to není můj názor, přečti si zákon. Já už se nedivím, že ti skočila z okna. Přečti si trestní zákon si přečti. A tam je napsáno, že když jste nepříčetný, tak prostě to vylučuje trest. Ale já mluvím o tom, co nazýváš normálním a co ne. No ne, já neříkám, že to je normální. A normální, co je normální, kdo řekne, co je normální. To je pro každýho je normální něco jiného. Nikde není stanoveno a napsáno, co normální je a co normální není. Já nedělám žádný, já se vám tady bavím, vy tady stojíte, opravujete. Tak a čtvrtý den Bůh stvořil zemi. To je totiž taková soutěž, ne? Ne, takhle vám to vysvětlu. A jestliže někdo Real home video. je příčetnej a dělá bordel, tak on rozhodně porušuje zákon. A když porušuje zákon, tak od toho máme policii a máme soudy. Jsme právní stát, takhle se to máte řešit. A nic jiného se nedělá. Hele, a všichni zamáváme na odchod. Ahoj. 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 To je bordel. Měli byste se léčit, fakt.